Tak už máme všechny děti. A Honzíku bude cvičit. Honzíku, pojď cvičit. Pojď Honzík. Pojď Davídku taky pojď. Jdeš se mnou? Půjdeš? Pojďte taky pomoct, Kolko, Tomášku, pojďte. Pojďte nám pomoct. Běžte dětičky. A přijďte si k dětem, jo. Tak a my si připravíme ruce a budeme tleskat. Doufám, že si pamatujete ty pohyby. Když jsem já sloužil to první léto, když sloužil jsem si kuřátko za to. A to kuře krákoře běhá po dvoře, má malinka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to druhé léto, vysloužil jsem si kačenku za to. A ta kaša byla potlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře, má malinka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to třetí léto, vysloužil jsem si prasáta za to. A ten vepř jako pepř a ta husa chodí bosa a ta kuše krákoře běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to páté léto, vysloužil jsem si kravičku za to. A ta kráva mléko dává a ten vepř jako pepř a ta kačka vláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to páté léto, vysloužil jsem si botičky za to. A ty boty do roboty a kráva mléko dává a ten vepř jako pepř a ta kačka vláto tlačka a to kuře krákoře běhá po dvoře. Má panenka pláče doma v komoře. Dobrý den. Tak a my si teďko, když jsme měli boty do roboty, tak si ty boty ušijeme, jo? Tak si připravte ruce. A ušijem si boty. Šiju boty do roboty, nemám chleba ani síra, kočka mi to všecko snědla, uděláme šál. A teď ještě druhou botu, a rychle. Šiju boty do roboty, nemám chleba ani síra, kočka mi to všecko snědla, uděláme šál. A teďko si ještě ochováme kopítka. Koníkům, co máme tady venku, tak si vezmeme kopítko a budeme chovat, jo. Kovej, kováříčku, okovej mi mou nožičku, okovej mi ově, zaplatím já tobě. A zaplatím kubíku, zaplatím kubíku, a ještě druhou. A rychle to veme, jo. Kovej, kováříčku, okovej mi mou nožičku, okovej mi ově, zaplatím já tobě. A zaplatím. Dobrý. A teďko se proletíme vrtulníkem. Tak si připravte vrtuly. Máte vrtuly? To nevadí, že má díru. A letíme, jo. Zkouší včelka vrtulník,
Já jsem vidět zrce. Máme veliké kolo. A pojďme všichni k sobě. Přiletěla bublina. Bublina se nafukuje a přitom se roztahuje. Přiletěla na náš dvůr, udělala mráz a bum. Bravo. Tak jsme to zvládli. Vy jste to taky zvládli. Já myslím, že se můžeme přesínout ven, protože tady budu prostě. Takové občerstvení, je tam pití, je tam kilo. Postupně se prohlídněte na mesáž. No, když budete chtít, tak se můžete nechat namalovat. Dětí. Když budete chtít dospělí, můžete taky. Ale budeme dělat si venku, protože tady se nedá jít. Tak pojďte. Dobrá, ne,